Čusím se Živinejka a dneska tady máme další videjko z Lucky Blocku spoločně s Pauchyčem. No nazdar. A dneska, lidi, máme tady speciální Lucky Blocky, našel jsem taky jedný šílený, který se jmenují Programs, který by nám měli teda ukazovat všechny možný různý programy. Tady máme Google Chrome, máme tady, no Internet Explorer, ten je celkem pomalej, ale to je jedno, nicméně je tam Discord a různý všechny možný programy, takže jsem docela zvědavej. Já jsem no. Se jako právě díval, že se ten Internet Explorer vůbec jako zobrazil tam, chápu? No. To máš pravdu, kámo. Ale já jsem hlavně zvědavý, co s tou nám budem padat, protože ty kráso, no, to bude ještě zajímavý. Padne jako. Nám z toho Windows. A je, no, ne, to nesmí. Takže dámy a pánové, vypadá to velmi zajímavě, uvidíme, jak to bude vypadat, no. Přesně tak, takže určitě lidi nezapomeňte hodit like, kdyby tady řekněme třeba 1000 lajků, byl by to vážně super a určitě budou další Lucky Blocky, nicméně Bauchyču, ty jsi určitě pro nás dneska určitě připravil další sound effect, takže no tak samozřejmě, očekávám. Jakožto jelikož všechny tyto kvalitní programy, které zde vidíte, jedou jen na jednom kvalitním systému, který je taky vlastně naprogramovaný, tak jsem si připravil takovou malinkou 3-sekundovou třešničku. OK. Ano. Windows XP si možná někteří z vás pamatují, a kdo ne, tak no, prostě jste malý. Já nechci říkat, abych spíš řekl, že většina z vás si to ani nepamatuje, nicméně tohoto je naše mládí. To je naše mládí Windows XP, GTA San Andreas, to byla petička. Přesně tak. No nicméně, my už se jdeme to navrhnout, dáme si jméno Spawn Point, takže Spawn Point, dobrý, máme to, nice. Jeba to. A můžeme se do toho dát. Tak jo. Jeba to. Woo, uvidíme, jo, tak. První věc je zajímavá, mám z toho Bedrock. Oh, kámo! Já mám, dostal jsem Gmailový meč. Já mám virusový boty. Má celý, jak kdybych dostal nějaký troják, jako, nebo co to je. To jako chci říct, jako že Gmail, jako, jako že Gmail meč, jako to, že takhle. Wow. Kámo, co to ne. Je? Kámo, já mám lízátko. Kámo, já mám panenku. Ježiška, a to lízátko je tak rychlý. Máš panenku? Hele, hele, já jsem u tebe, čau. Já mám mail hammer, čau. Wow. Koukej na to, kámo, čumá to. Co to je? Oh. Máš panenku? Ne, ne. To si nějak srandu. Kámo, ne, ne. Čau. Okej, okay, hej, já se vrátím zpátky. Ta věcička, to je dobrá. Aha. Tak tohle moc dobrý už není. Okej. Okay. To jsou viry, ne? No, je to možný. Ale dobrý, musíme já jsem... Musíme pořídit antivirus, ale antivirusák jako, bych se hodil nějaký. Co to je? Kávo? Ano, přijete si. Pojď se, koukej. Maria, co to je? To je cake. To je... Ježiš Mariano, tak já radši procházím dál, to nechci ani vidět. Já mám, kámo, health boost. Já mám virusový bloky, to je hustý. Wow. Oh, co to? Kam krafťák, čužej. Hele! Ježišmarja. Counter mega. Je to, co jsi spavnul? Je, co to tady je? Ajaj. Ajaj. Co to je? A jo, v pohodě. Ne. Kusí. Ne. Google Warriors, co? No tak a kdo po tobě, nech se páčí. To si děláš, ne, žádný Warriors z Google, ne. Dej to pryč, pořídili jsme si antivirus, teďkom aktuálně dámy a pánové, slovenské firmy a jeden bomby. Google Drive Sword, co to, ne. To je Google Drive? Tam zničilo skoro celou mapu vášu, ty jsi docela dobrý. Já za to nemůžu. To jsou ty tvoje Google Drive, vidíš ne, to? Ne, spadám. Lepší je letecká pošta, všichni to vidí. Zruš to rychle. Mohl to nejde zrušit. Tak jsme v hajzlu. Do hajzlu! Dobrý, postavil jsem si tady most z virus bloku. Peaceful, kámo, pojď. Dobrý, tak on mi to zničil, ten virus. Kámo, my máme peaceful a ono to nejde. Děkuju, pane Dragone, jste moc hodný. Dobrý, já ho zabil jeden hit. Aha, tak taky jsme mohli, no, to je pravda. To jsme si měli uvědomit, že jako když máme Google na své straně, takže jako Dragon nemá náladu vůbec. Já no. Dobrý, já tak. Oh, virus bloky taky mám. Já tady jak toto mám postavit, když nemám ani bloky. Já mám taky virus bloky, teďka tady s nima stavím takovou cestičku, vidíš to? Podívej na to, jaký jsem no jo. Já tady mám. Oh. To se mi nelíbí. Ne, poison! Jestli umřu, tak jsem v háji, jako no, to je jako ruku na srdíčko, to je jinak blbý, no. Ne, počkej, rychle, poison, bež pryč, 4 kámo, sekundy. Já mám furnejsku, která je ve tvaru Wordu, ježišmarja. Ne. No, no, to je Microsoft Word a jedeš bomby. Dobrý, přišel jsem, dobrý. Ježišmarja. Já ani furt nevidím. Co to je? Ještě to 5 sekund spadlo. Blindness. Co to máš zase, virus Variory? No já nevím, co to tady je. Oh, no já to vidím, ty krása, takže jo, peaceful easy. Dobrý, jdeme dál. Jak peaceful easy, třeba jsme si vám mohli poradit, třeba dobrý den.
Za jistých okolností bych byl velmi rád, kdybyste nás nenapadali. Děkuji za pochopení. Teď mám nějaký Fire Sword. To je super. Já mám takový pocit, jako že tady jsem na prdě za chvilku. Já mám další panenku. Pauky, kamo, proč mám slovne za 8 sekund? Pojď se na mě. It's time for hammer time. To je bazooka. Bazooka? A od Google nebo? Normální bazooka, protože jmenuje se Ultimate Firefox. Firefox! Pane bože, Odin má Firefox bazooku. Počkej, kamo. 3, 2, 1. Kamo, to si... kamo, to jsi neměl dělat, toto. Protože já... Co? Já mám Firefoxovou Infinity Gauntlet. Ne. To si děláš srandu. No, já jsem ti to vrátil, promiň váš. Ukaž mi, kámo. To chci vidět, ty máš Infinity Gauntlet? Ano. Ne, počkej, ne, ukaž to. To chci... Oh, to si děláš srandu. Ne. Kámo, to musel vymýšlet nějaký totální retoště, říkám tohle, ty vole. A teď se můžete podívat na můj Infinity Gauntlet od Firefoxu, by the way. No jako jo, co to je? To jaký možnost vymýšlel tohle, ty vole. Já musím se jak dostat takhle tam na ty bloky, měl bych si tam potom dát asi ten spam point, protože spam point se dává tady nahoře u obce, nějak vidím. No. Tady se dává spam point, ne? Já ho tady nemám teda nikde, protože mě se to tady zničilo. Spam set, tak já si ho tady dám. Já si tady spam point taky tak. Ou. Oh. Ale dobře, to nechci. Oh, panenka, kámo, další panenka, no, a tentokrát... Nebyl mě, to jsou nebezpečný ty panenky. Nějaká, wow, nevím kdo to je. Kdoli. Další bazooka, Ultimate Word bazooka. Světová bazooka, ne, kecám Word, je mi to Word, jasný. Wordová, no, kámo, počkej. BOOM! Nice, boom? Ale mi se hrozně líbí ta bazooka, jak je velká, to je mega. Co si chtěl líbit za tý bazooky, buzika nebo... Ne, buzuka, nevím proč jsem řekl tohleto slovo. Oh, hey, okej, okay, Google... Hej, tady jsou skeletoni zase, to je hrozné. To je foto z helmet, okej. Okay? Já nemůžu ani zabít, on mě dej tam to. Nejda. Dej tam pásvůl. Trošku to odbouchlo. Děkuji. Dobře, ještě díky bohu, že mám tadyhle ty virus bloky, jinak bych asi jako... Co taky kam nedostal. No, to teda, docela blbé. Kámo, se ti říct, že supervý vězi z toho zase padají, ty jo? Jako fakt, kámo, mám druhou kámo, já mám Wordovou Gauntlet. Ne, já mám druhou bazuku zase. Počkej, kamo, co to je? Co jsi zase získal? Jo, Word Gauntlet. Ježišmarja, taky. Pošla takových věcí. Mám to, kde seš? Já nevím, kámo, já mám milion věcí, já nevím, co s tím mám dělat. Lucky Block, toto je nějaká panenka. Fuck to do hajzlu. Panenka. Panenka čaky nepotne. Ale na panenku buď hodnej, protože ježiš, ona tě když tak přijde. Hilfe, další skelet. Ona tě přijde navštívit v noci, když tak, jo? No to je vážně super, ale víc mě tady víc irituje, mě jako tady dáme tu skeletoni. Ježišmarja, tohle to hovadina, kdo to ještě dneska vůbec hraje. Já bych věděl, ale nebudu říkat. Dobře, tohoto, jo. Okej. No jo, kámo. To víš, to je základ, že než jdeš natáčet dvě, tak musíš dělat a jedeš bomby. A jedem. Hele, wow, co to? Hej, kámo, co to je? Nevím, ale pořád umírám a to směrně to štve jako no. Jo, já jsem tady, aha, já jsem byl bugnutý jenom. Už mi tady dřevění nohy z týhletý židle, na který sedí na těch kempech. Já nevím, jak se mám odsud dostat, že, okej, okay, sorry. Lomeno kill. Já vůbec sorry. Nevěděl jsem, kde jsem. Jo, to je tady toho, ta věcička. No, tu je tohle Vašku, no, ale sorry. Sorry. Jo, kytka. Tohleto, další lollipop. Pane bože, tohle je tak milion, že nevím, co s tím. Kámo, takových věcí. Gmail sword. Aha. Tento lollipop ti dá spít a já jsem teďka přiletěl kvůli tomu. ten lollipop je dobrý, no. Vypadněte, my vás teď nechcem. To dává spít jak vláze. Oh, hammer, kámo. Curse Forge Hammer. To je dobré. Další, co to je? Code Gauntlet, to je? Aha, na. To má, jak to má někdy i týry, jakože to je týr, 1, 2, 3, 4, 5. Nasi, to se mi hrozně líbí taky. Pašku? No, já jsem zpomalený, já nemůžu nic dělat, dobrý, no. No, to je právě ten problém, jako no, že, nevím jak ty úplně, jo. Ty jsi vyhrál. Já už jsem to jako v cíli, no. Přičkej, co já to mám, Tier 3 Firefox Chestplate. Nebudu dávat press button to do arena, počkám radši na tebe. Jo, počkej, jako asi užívám ty věci, protože souhráš, to jsou superový věci. To je normálně, jsou klenoty. No jsou, total, digital. Tak, toto vyhodím. Co to je? Google Furnance, dobře, tak to nepotřebuju. To vyhodím.
jak jsi to říkal, to máš taky, myslím, že? Dobrá, toto je zase nějaký nohavice tady. Vyhodím. Další lollipops. Já nevím, jestli ti dávají něco jinýho, ty lollipopy. Bohužel, já už jich mám nevím, víc právě. Pohledný. Mail? Curseforge lollipop. No tak já nevím. Tak já si vezmu ten mail. Uvidíme, to bude lepší možná. Jo, další hammer, dobře. To by mě zajímalo, co to sakra dá. To je drive hammer, ok. Tohle vašku musí trošku letět, pane, bože, jsi pomalený jak Internet Explorer. Kámo, počkej, poslední věc, co tady mám. A virus stav. Já se tam budu podívat, ukáž. Jida. Počkej. Dobře, aha, na jeden hit, dobře. To Ježiš, ty to ještě tady. Oh yeah. No, já jida, že jo. Oh yeah. Ještě mám docela hodně, jak koukám, no. No, trošičku víc, jako já mám, a ten inventář mám úplně plný, já bych se ti přiznal, takže jako... No, to seš prekérní situaci, kamaráde. To je pěkně na prd, no. No, počkej, takže se tam blátíš tím mečem, no teď tím... No, to nefunguje, oni budou ho zabít, vidíš to? No jo. A tak, dobré. Hezky si je zabil. No, děkuju, moc jsem se snažil. Hele, jo, co to zase je? No nechám ti to sbírat, kamaráde, jako nic víc, nic míň. Jako tenhle ten Google Cake si vezmu, to je jako na 100%, no. Ale... Tady stát a čekat. Ale jdu dál prostě, já už to teďko normálně prostě rašnu. Dej další cake, ok. Tak rašujeme. Rašu to, co nejvíc můžu. Tak takhle jsem to zrovna nemyslel, že to budu rašovat, dobře. Bože, za to já nemůžu, jako. Za tohle to ne. Úplně tam čeká Bauchy, ty si tam prostě hoví úplně na pohodu. To má tady půjde prostě nějaký video na YouTube, nebo já nevím. Ok, kámo, teď to musím přeskočit, jestli to nepřeskočím, tak, no tak se já nevím, asi odjebu, nebo já nevím. Bože, no konečně jsem se sem dostal, i když teda no, jako jo, game moody, ale nevadí, mi to vůbec neva. Nicméně, jo. Bauchyč tam krásně už usnínat, že bych si měl asi pospíšit, si myslím. No to by si měl, ježišmarja, a mě tady odpojí internety, už na těch kempech, už mám mít na sportovní program. A jejda, Nangu, no tak to bych si měl pospíšit, jejda, no tak, ale já nemůžu za to, že to pode mnou se ničí. Oh my god, jak se to můžu? Prostě, kdybych tam měl jiný blok, tak... Kámo, no teďko tam zase nedopadnu, to je tak hrozné. Tak Bauchyčku, pofrpane, půjde. Prostě, dobře, kvůli Bauchyčovi si musím tam prostě gamout, lidi, vidíte, to mám prostě krásný důvod, takže gamout, nazdar a jo, přijde, jsem vyhrál. Jo, já jsem tam nechtěl stopnout, promiň, to jsem nechtěl. Kámo, co to je za krumpáč? WTF, no nebudu to řešit, protože Bauchyč pospíchá, takže ježišmarja, nějaká Infinite Gauntlet, to je zase další, co to sakra je, počkej, můžu tady něco vyměnit, ne, nemůžu, lollipop, rychle, makej, dělej, jo, ne, počkej, já už tam byl, to si dělá srandu, že jsem tam byl, kámo. To ne. Potřebujete technickou podporu z týmu. Jsem tam! Wow, co to? Portnul jsem, ježiš, co to je? No ne, já to nebudu řešit, kámo, já si budu nagírovat. Stand on pressure plate to start countdown, ok. Já to nebudu řešit, pojďme se prostě gírnout. Jo, jdeme na sebe dát prostě věci lidi, jo, hele, tady tohoto si vezmu. Kámo, nemám žádný boty třeba. Jo, mám boty, dobrý. No, tak to já jich mám jakože 3 p, a nechci být prostej teda jako. Tak jo, to má kolik damage. Wow, kámo, takových věcí. To nemá víc damage, tohle má víc. Protection! Wow, já mám takovej dojem, že asi nikdo nebude dneska vítězem. Protože, no, pojďme sorry. Zjistit, ne? Kámo, takových věcí, co na tom je. Windowsácká helma, tak kámo, to si vezmu. OK. Větší damage má tohleto, to si tam už tam lítám, ho. Nelítám, já běžím. No tak, to jsem měl na mysli, no. Tak. Takže tohle si vemu, to je úplně na pohodu. A jo, ty kejky, ty jsem si chtěl vzít, protože ty jsou suprový. Může dát bonusový hápka. Nice, díky. A nevím, asi tou gauntletu na ní, já asi na ní kašlu. Ale nebudem to použít, protože tady máme hrozně malý prostor. Dobře, když tak tady. Potom si dáme druhý souboj venku, protože tam bychom mohli i s těma bazookama blbnout. Takže, OK. Jdem na to. 3, 2, 1 a jdem na to! OK. Tak, můžeme stát vedle sebe, no. Ty to nic nebere, to tobě. Taky ne.
Tak jsme v pohodě, to tady můžeme... Co budeme dělat? Jej, dadánku. No, to mi teda ubralo, kámo. No, právě, jaký ne. Jejda. Kámo, co budem dělat, boha? Shodneme se, že se neschodneme. Shodneme se, s tím, že... sakra? Dámy a pánové, protečníme někoho, se shodneme, že Internet Explorer je pomalý a to je všechno, co řekneme. To je pravda, počkej, hele, to je Infinite Gauntleta. Jejda. Já mám ale jinou ještě, počkej. Je to furt, se ubírá. Jaký ne. Počkej, ani ten hammer, jo? Mě nic taky... Ne, what the fuck? No, protože já mám regeneration na 100% furt, že jo? No, když já taky. Teda zničil si mi helmu, ale mám ještě nějaký věci, které jsou... A ty mě jsi zničil boty a kalhoty. No, ještě, jo, kalhoty taky. Ale stejně takže, nic. No, no právě. Takže, ty lucky bloky jsou superový. Shodneme se, dámy a pánové, že Internet Explorer je nejhorší prohlížeč, který můžete mít ve vašem počítači, či tabletu, či mobilu. Teda aplikaci, to nevím. Očekávám komentáře, a proč já používám? No, tak nevíš, co je dobrý. Wow, kam už si tady ta stavka, WTF? Odjebu wow. Tě, do pekla. Ty tady mi ty na mě házíš ty, creepery, ne? What? Dobrý, až tam z toho spadl server váš, by the way. Ne. No, tak ne no. To strašně to bolí, Vašku, wow. Tak jo. Okej, okay, no lidi, nicméně, tohle to asi bude tím pádem všechno z tohohle videjka. Doufám, že se videjko líbilo. Musím říct, že teda Lucky Blocky jsou to superový a očekávám, až ten creeperčko spadne na mě. Ale to bude asi jak za dlouho. Nicméně, tohle bude všechno, a už teď spadnu. Tohle bude všechno, užijte si zbytek dne a někdy příště. Tak jo, čus. Nashledanou. We'll be right back.